Brněnské Echo Speciál. Krásné dopoledne, tématem dnešního Brněnského Echa Speciál je Brno turistické a festivalové. Aneb, jak bude vypadat letošní turistická sezóna v jihomoravské metropoli? Vítám v našem studiu primátora statutárního města Brna, pana Romana Onderku. Krásné skoro poledne. Ředitelku Brněnského turistického informačního centra Petru Kačírkovou. Dobrý den. A ředitele Městského divadla Brno Stanislava Mošu. Hezký den. Nejprve jsme se ale opět vydali do ulic, abychom se zeptali Brňanů hned na dvě otázky. První otázka zněla, kam byste zavedli v Brně turistu nejdříve? No já nevím, abych asi vzal do vily Tugendhat. No protože to je tak asi to první, co mě napadne a pro většinu turistů, nebo většině turistů, třeba jméno Mies van der Rohe něco řekne. V Brně na Špilberg, do Kostnice, nebo já nevím, kam ještě. Do nějakého muzea určitě by se něco našlo. Do vily Tugendhat. Protože jsem tam sama ještě nikdy nebyla, myslím si, že je to hezká památka, rekonstruovaná, na kterou se dá jít podívat. Co říkáte na reakci našich posluchačů a kam byste zavedli turistu nejprve vy? To je složité, protože je to opravdu tolik v Brně, co by ten turista měl vidět, že říct jednu věc je opravdu málo. Záleží, kdy přijede. Určitě by si neměl nechat ujít opravdu vilu Tugendhat, to znamená jedinou moderní stavbu, která je zároveň památkou UNESCO. Bezesporu by měl navštívit hrad Špilberg, který je nově opravovaný a v květnu ho budeme otvírat a myslím si, že bude stát za to si konečně i posedět ve vinárně, kterou známe my starší, protože jsme do ní chodívali a která bude rekonstruovaná a má tu správnou atmosféru toho našeho krásného Špilberku. Bezesporu Kostnice je druhá největší v Evropě, ale určitě bych si nenechal ujít nějaké divadelní představení, či pokud bude ten správný čas některý z festivalů, které jsou výjimečné. A to nejen z hlediska Brna nebo Jihomoravského kraje nebo České republiky, ale výjimečné z hlediska Evropy a dokonce některé i z hlediska celosvětového. Ani ředitelko Kačírková. No tak já si myslím, že vila Tugendhat samozřejmě má své první místo pořád při té návštěvě města Brna. Jak pan primátor správně řekl, je potřeba vnímat to v kontextu celého roku, to znamená, kdy vůbec návštěvník navštíví město Brno. Každopádně navštívit vždycky ho může v rámci podzemí. Podzemí funguje jako celoroční provoz, je to jediné podzemí v České republice, které má tento režim, takže určitě brněnské podzemí, labirint pod Zeleným trhem, Mincmistrovský sklep a konečně zmíněná i Kostnice v té anketě. Takže tohle, pokud se týká festivalu, tak já festivaly vnímám jako takový velký fenomén, který se ve městě Brně za těch pár let zpátky jakoby objevil, protože festivaly jsou věcí, která funguje nonverbálně, to znamená je jedno, jestli mluvíte česky nebo jakoukoliv jinou řečí, prostě vždycky máte chuť ochutnat nějaké víno, pivo, podívat se na pěkné divadelní představení, pokud samozřejmě neumíte zrovna česky, tak samozřejmě to bývá problém. Nicméně těch festivalů ve městě Brně je hodně, ukazuje se, že město Brno začíná být velmi multikulturní a multifunkčním městem, metropolí velkou. Pan ředitel Moša. Tak já je vždycky vodím nejprve k nám do Městského divadla, což je taková spojnice mezi vilou Tugendhat a centrem města. Pravda, byl jsem ve vile Tugendhat před pár dny a tam mi bylo řečeno, že soboty, neděle jsou vyprodány, takže je možnost se tam dostat už opravdu jenom ve všední dny a já se přiznám teď otevřeně k tomu, že když jsem byl mladý a ještě takový emocionálně fundamentalistický student, tak jsem říkal, co na tom baráku, který není ani barák, je to taková garáž zvenku, všichni mají. A potom jsem jednou dcerou přesvědčen tam zavítal a byl jsem v úžasu. Ještě potom, když jsem si přečetl Malouru Skleněný pokoj a člověk zjistí ty konsekvence vůbec, které kolem toho domu, byť je to fikce, ten román, existují, tak si řekne, že máme opravdu nádherný drahokam ve vile Tugendhat. Ale vedle této architektury je dobré se taky podívat na brněnské veletrhy, které svojí architekturou překonali ve své době obdobné stavby v celém světě a když tak člověk si to vezme z jedné strany na druhou, tak pořád má co objevovat. A já samozřejmě jako gurmán, tak bych ty turisty ještě potom povodil ještě i po jiných restauracích a vinárnách a kavárnách a jazzových klubech,
Čech a samozřejmě doporučil veškeré to kulturní vyžití, protože já si to nezdá, město Brno je kulturní mekou. Je tady možná nejvíc divadel na počet obyvatel a všechna ta divadla mají své diváky. Je tady celý vějíř nabídky koncertů, koncertní činnosti a je to město, kde se vždycky dařilo básníkům, což není náhodou. A kromě toho kolem Brna na jedné straně se to zvedá do krásných lesů, což pro spoustu lidí má taky svou poezii a nedaleko je Macocha, Moravský kras a v zápětí je možno taky nahlédnout do těch prostor krásného Rajhradského kláštera a dalších památek, které kolem Brna a v Brně samotném jsou. A když to tak vypočítávám, tak si logicky odpovídám na otázku, proč sám tady žiju. Myslím si, že jsem dost chytrý na to, abych tady zůstal rád a žil tady až do konce svých dnů, protože jsem nenašel. A měl jsem možnost jiné město, které by se mi tak líbilo. Naše druhá otázka zněla takto. Který z brněnských festivalů nejraději navštěvujete? Divadelní festival. No, protože je to přehlídka úžasných divadel. Hrady na Veveří, protože jsem tam byla už několikrát a vždycky to bylo super. Akorát jednou nám nevyšlo počasí, ale tak to se dá na ty festivaly, se to dá nějak jako přežít. Já mám rád divadlo, takže asi Divadelní svět. Pak mně se líbí ten průvod Masek, takže třeba na tohle. Pane primátore, asi bude obtížné vybrat jeden konkrétní festival, nicméně i přesto, která z těchto akcí je vašemu srdci nejbližší? Tak já se přiznám, že festivaly mám tři. Jeden, který je bienále, je to Janáček Brno a vždy ten roční, v kterém se koná. Tam musím říct, že Brno je spjato bytostně s Janáčkem. On ve své době byl velkým buřičem, byl to člověk moderní. Myslím si, že jeho umění není ještě úplně ani ohodnoceno, hlavně v České republice, protože světové kulturní domy ho mají samozřejmě ve svém repertoáru každoročně. To je festival, který byl v loňském roce a bude až v tom příštím. Kdybych si měl vybrat v té každoroční nabídce, tak bezesporu je to Shakespeareovské slavnosti letní, ty jsou od července do srpna. Tam se vždy najde něco zajímavého. No a samozřejmě, a to už padlo v té anketě, Divadelní svět, je to výjimečná záležitost. Já musím tady znovu poděkovat řediteli Městského divadla, který před 5 lety za mnou přišel a říká, v Brně je mnoho festivalů, divadla dělají své festivaly. Pojďme je dát dohromady a pojďme tomu dát nějakou skořápku, která bude dělat image městu Brnu. Pojďme pozvat do Brna celý svět a ukázat jim, jak děláme v Brně divadlo. A mě to nadchlo, ta myšlenka, musím se přiznat, že po zhruba 2 letech, když tak pan ředitel mě opraví, práci opravdu všech ředitelů brněnských divadel, se podařilo něco výjimečného a letos bude 4. ročník. Když bych zaspomínal na ty minulé, tak to jsou paradoxy, dílo Václava Havla, ročník následně Peter Brook, to byla právě otázka Shakespeara, kterou jsem zmiňoval, a ten poslední Miloš Forman, divadlo a film. A kdo jiný by měl šéfovat tomu letošnímu festivalu, než právě Stanislav Moša, které jehož divadlo je známé nejen samozřejmě hudební scénou, ale i činohrou, ale ta hudební scéna vyniká v kontextu evropském. Tak ten letošní rok bude divadlo. Hudba? Divadlo. Takže tak nějak ten letošní ročník zahájíme. Na ten se těším. Paní Kačírková. Určitě Divadelní svět si myslím, že má výborný potenciál, výrazný potenciál v oblasti cestovního ruchu a já ho také mám ráda. Protože on zahrnuje skutečně všechny části města Brna, není jenom v kamenných divadlech, ale je právě v tom exteriéru, který velmi užívá. Já mám ráda také Vánoce. Vánoce jsou takový asi nejdéle trvající event, který se ve městě objevuje, těch 27 adventních dnů, které i když pořádáme, tak jsou to pořád Vánoce a pořád já mám skutečně velmi ráda. To už je ten konec roku. No a v průběhu, já mám samozřejmě ráda to brněnské kulturní léto jako celek. Tam se objeví Biskupský dvůr, samozřejmě Špilberk s tou nabídkou letních shakespearovských slavností kytarového festivalu. Ale myslím si, že samozřejmě ta nabídka je tak pestrá, že si každý ten návštěvník vlastně může od května do
října skutečně de facto pořád ve městě něco zažít. Takže slavnost masek je určitě parádní, ale představení, kde skutečně si můžete všichni nasadit tu masku a jít se podívat na náměstí Svobody, kde se vyhlašuje ta ikona, vůbec ten král a královna toho letošního ročníku. A tím, že ten ročník bude hudební, tak já věřím tomu, že ten muzikál, který jako všichni máme nějak v sobě a jako všichni předtím máme rádi hudbu, tak se nám to ještě bude více líbit a podaří se nám i to počasí, které bývá velkým fenoménem, kladným i záporným v rámci právě těch letních různých festivalových záležitostí ve městě. Pan Moša? Já mám rád festival duchovní hudby, potom samozřejmě je to festival, který pořádá Janáčková akademie, a to je Encounter, to je festival studentských divadel a samozřejmě jsme vymyslili Joše Janáčka, takže je vždy se proč těšit právě na Janáčkovský festival, ale musím říct, že vlastně celý rok tady něco probíhá, co stojí za to. Ty věci koncentrované do jednotlivých festivalů mají svou silnou oporu právě v bohatém kulturním životě celého města, takže je celý rok vlastně možnost si najít něco zvláštního, specifického. Brněnské echo speciál. 13. dubna začíná nová turistická sezóna v Brně. Paní ředitelko, začneme skutečně slavnostně? Budeme mít velké slavnostní zahájení, to můj takový velký barevný plakát, na kterém všichni návštěvníci potenciálně uvidí, co se všechno bude dít. Je to skutečně slavnostní otevírání, protože ho spojíme s rekonstruovaným otevřením vlastně staré radnice, která byla v loňském roce po celý rok zavřená díky statickým úpravám a ještě opravám vlastně hydroizolací v těch spodních patrech. Návštěvníci se mohou těšit na něco úplně nového, co jsme ještě nikdy neměli v prostorách sálu staré radnice, těch historických sálech. My jsme se domluvili s poměrně věhlasným floristou Slávkem Rabušicem, který dělá květinové krásné výzdoby v interiérech různých zámků a hradů, že nám vyzdobí naši krásnou starou radnici, ten nejstarší světský prostor, který vůbec ve městě Brně máme. Takže budeme mít vlastně speciální barokní výzdobu, třeba křišťálového sálu, renesanční výzdobu Ernova sálu, klenotnice a vlastně bude k tomu ještě takový workshop udělaný, kde se budou moci vlastně návštěvníci i vyzkoušet, jak se třeba vážou květiny nebo jakým způsobem třeba historicky se právě vytvářely ty florální expozice uvnitř těch jednotlivých pokojů a místností. To ovšem není jediné, co nás čeká ten den. Tam samozřejmě bude především kulturní program, který je postavený na rodiny s dětmi, protože je to vlastně sobota, takže počítáme s takovým tím oddechovým dnem, kdy tam mohou vidět jednak vystoupení třeba šermířů se skupiny Rex, která jsou vlastně zvyklí třeba ze dnů Brna. Máme tam připravené speciální vlastně kostýmované prohlídky, které půjdou po pověstech staré radnice, to znamená podíváme se na krokodýla samozřejmě, podíváme se na kolo, nicméně bude nás provázet patrně figura Antona Pilgrama, který je autorem právě té šikmé fiály na portálu staré radnice. Možná se potkáme ještě i s Ernou, což je další významný architekt, takže vlastně každá ta prohlídka bude trošku jiná, bude koncipovaná trošku jiným způsobem. Mimo to tam bude oblíbená soutěž Běž na věž, což znamená, že musíte vyběhnout co nejrychleji 174 schodů. Musím říct, že to většinou vyhrávají děti, ne ti dospělí, ti končí někde v mezipatrech, takže většinou dostávají samozřejmě výhru děti. Je to spojené samozřejmě s dalším provozem, který je v těsné blízkosti, je to labirint pod Zeleným trhem, takže tam zase budou komentované prohlídky, kostýmované s různým překvapením po cestě té trase. No a jsou nasazené ty nejoblíbenější trasy po městě Brně v rámci prohlídek. Takže to jsou třeba prohlídky po brněnských kavárnách, brněnských pasážích, historické město Brno, takže takové to centrální historické jádro. No a vlastně celý ten den je, ten program začíná o 9:30 a je až do večera vlastně do 6 hodin s možností právě podívat se třeba i na věž staré radnice, takže si myslím, že každý z těch návštěvníků se tam může zase vybrat. No nicméně tím ale začínáme pouze turistickou sezonu. Je to zahájení vlastně pro veřejnost. My v tomto roce máme spoustu ještě různých jiných činností, které si myslím, že stojí za to zmínit. Jsou to věci, které možná nejsou na první pohled viditelné, ale docela se na nich pracovalo. Je to například to, že město Brno se konečně v tomto roce dostává úplně legálně do katalogů cestovních kanceláří a do nabídek cestovních kanceláří, a to jak incomingových, tak vlastně i těch zahraničních. Jednou z dobrých zpráv pro
Brňany je, že se naplno po roční rekonstrukci vrací do turistické nabídky stará radnice. Jak všichni víme, opravy se týkaly především statiky budovy, nicméně mohou se návštěvníci těšit v rámci prohlídky této cenné památky na nějaké překvapení. No tak ono se od historické budovy úplně nového jako nic asi čekat nedá. Jsou tam pořád vlastně historické fresky v Ferskovém sále. Nicméně tam samozřejmě nová rekonstrukce těch sálů, ona není pro ty návštěvníky úplně viditelná, protože tam docházelo ke zpevňování statiky, hlavně v té vlastně části podlah, takže oni to nevidí, to, co se skutečně událo, jak byly různé praskliny a trhliny ve zdivu. Tam je potřeba možná říct jednu věc, aby si to vůbec posluchač dokázal představit, co se opravovalo na staré radnici, tak si představte, že máte postavený domeček z lega, z kostiček, teď ho celý rozeberete, postavíte kovovou konstrukci a ty kostičky z lega zase na ně naskládáte. A u těch starých historických budov to tak nelze udělat, takže tam se ta kovová konstrukce musela vlastně vměstnat tak, aniž by se ty zdi zbouraly. A to je to, co není vidět, zaplať pámu, že to není vidět, a na druhou stranu si myslím, že na další desítky, troufnu si říct stovky let, si můžeme být jistí, že nám ta radnice nespadne nebo nebude tak nějaký vážný zásah v rámci té statiky, že bychom museli zvažovat, co s tím do budoucna udělat. Bylo to důležité, bylo to nutné, i když ne zrovna viditelné, jak říká paní ředitelka. Novinkou úplně, která si myslím trošku, že zatřásla i takovým tím profesionálním světem v rámci cestovního ruchu, je naše vlastně uvažovaná galerie cestovního ruchu, která se objeví v prostorách galerie bývalého design centra, to znamená, je to ta radnická 2. Ten důvod je úplně jasný. Ono totiž pozvat návštěvníky města, to nejenom jakoby rezidenty, ale i ty návštěvníky zahraniční do těch dalších jakoby rozměrů, které město Brno zahrnuje, tak je úplně vždycky nejlepší ukázat to nějakou prostě pěknou fotkou, nějakým pěkným banerem. Asi před týdnem se otevřela dveře do výběhu brněnská lední medvíděta. Co říkáte jejich zajímavému spojení s kometou, pane primátore? K spojení s kometou, já si myslím, že je na místě. Já jsem velice rád, že to představitelé komety napadlo. A to s ohledem na to, že jestli je v vozovkách zdravé, silné zvíře, odolné, tak je to lední medvěd z těch zvířat, co žijí v zimě. A ten lední hokej prostě k tomu patří a já si myslím, že kometa zvolila správně svého maskota. Každý takovýto přírůstek v zoologické zahradě, to je zvětšená návštěvnost tohoto zařízení. To znamená, stejně tak jako v minulosti, jsem přesvědčen o tom, že v zoologické zahradě se teď, bych to řekl trošku vulgárně, netrhnou dveře a že návštěvníci nejen z Brna, ale i z okolí se přijdou podívat na medvíděta, protože jsou nádherní, viděl jsem je, opravdu to za to stojí. Mluvit o letním dění v Brně a nezmínit brněnskou přehradu, to by nám posluchači určitě neodpustili. Tak brněnská přehrada, to je také výjimečná záležitost, protože není moc měst, kteří by měli takovou přírodní vodní plochu k dispozici. My jsme samozřejmě do letošního roku bojovali s finančními prostředky a s obnovou lodního parku, to znamená všech vlastně parníků na brněnské přehradě, což se nám podařilo. A zase zde máme tu výjimečnost, že všechny lodě jsou ekologické a jsou na elektrický pohon, což je velmi důležité. A já doufám tedy do budoucna, že tomu tak zůstane. Ty lodě máme pojmenované podle našich družebních měst, ať je to Lipsko, Dallas, Stuttgart, Utrecht či Vídeň. A zajišťují tu přepravu nejen po přehradě, ale právě třeba spojením Brna s tím druhým, my říkáme naším hradem, když zřizovatelem je ministerstvo kultury a to je s hradem Veveřím. Brněnská přehrada, to je prostor, který, já když jsem nastupoval před řádově těmi 6 lety jako primátor, tak jsem řekl, že ten jeden z hlavních úkolů je vyčistit brněnskou přehradu. A to si myslím, že se nám podařilo a dnes již už po celé prázdninové období je možné se v brněnské přehradě koupat, to je důležité. Ale když jsme řekli A, tak musíme říct B, to znamená, když je možné se zde koupat, tak je nutné, abychom zde nastavili takové ty věci, jako jsou sociální zařízení, to znamená toalety, sprchy, či nějaká malá hřišťátka pro děti, aby byly upravené pláže, aby zde byly
věci, které jsou důležité pro to, aby zde mohl člověk strávit celý den, jako jsou různé restaurace, kavárny či bufítky a podobně, aby to prostředí bylo upravené. A to je ten náš úkol do budoucna, který již začínáme realizovat, a zde plánuje město vybudování právě dalšího sociálního zázemí a sportovišť v lokalitách Rakovecká zátoka, Kozí horka, Rokle a samozřejmě Sokolovské koupaliště. Já doufám, že během těch dalších 2 let se nám podaří už přehradu mít v takovém obrázku, jak bychom si představovali do budoucna. Brno prostě má co nabídnout a jednou z atrakcí, za kterou se sem sjíždějí turisté nejen z České republiky, jsou letní ohňostroje. Brněnské echo speciál. Pane primátore, Brno, město uprostřed Evropy. Je toho bez pochyby hodně, co byste k tomuto letnímu festivalu zmínil, že? Tak teď bychom to měli asi na další setkání a na další rozhovor, protože samozřejmě Brno město uprostřed Evropy je projekt, který je dlouholetý a někteří ho vnímají jako projekt, který se dotýká jenom ohňostrojů, které samozřejmě tady v Brně budou, a v letošním roce se můžeme těšit na pyrotechniky z České republiky, z Německa, ze Švýcarska, z Polska. Jsou to, troufnu si říct, jedni z nejlepších v Evropě. Z tohoto pohledu si myslím, že ten letošní festival ohňostrojů bude opravdu výjimečný a doufám, že všichni z těch, kteří se ho zúčastní, tak uvidí výjimečné světelné dílo nad brněnskou přehradou. Ale samozřejmě festival Město uprostřed Evropy to není jenom festival brněnských ohňostrojů a této krásné vizuální a hudební přehlídky nad brněnskou přehradou, ale je to samozřejmě mozaika, která se skládá z mnoha různých, dalo by se říct, možná i atrakcí, protože jde od sportu přes kulturu až po vzdělávání. Je to opravdu něco výjimečného a tady bych doporučil sledovat stránky společnosti, která spolupořádá tuto akci s městem Brnem, a to je společnost Snippen Company, která na svých stránkách má definované veškeré jednotlivé dny a to, co se v tom Brně bude dít v rámci tohoto festivalu, a samozřejmě zde mají i nějaký fotografický materiál, který může vizuálně zprostředkovat to, co by se někomu mohlo líbit a stálo by za návštěvu, protože každý z nás má ten vkus jiný. To znamená, máme se opravdu na co těšit. V Brně bude znít muzika, bude se hrát divadla, budou se střílet ohňostroje a každý den bude něco nového. Každý zná už tradiční akce, jako je například Balloon Jam, hradní slavnost, bitvu Midway nebo dopravní nostalgii. Ale letos se můžeme těšit na 2 zajímavosti. Připomeneme si 100 let brněnské zbrojovky a také 85 let brněnského výstaviště. Co se týče výročí brněnské zbrojovky, tak si myslím, že zase zmíním ty naše starší ročníky, kteří si ještě pamatují, kdy zbrojovka vyhrála ten jediný prvoligový titul v tehdejší československé soutěže nejvyšší fotbalové, a tady ten moment bychom si chtěli připomenout, kdy zbrojovka hledala pořád toho správného sparring partnera, uvažovalo se, že se doveze do Brna nějaký španělský tým, třeba Real Madrid, a jsem rád, že zvítězil názor ve zbrojovce, že zapomínáme na ten největší úspěch, který brněnský fotbal ve své historii měl, na získání titulu mistra československé první ligy fotbalové, a do Brna přijede Slovan Bratislava a rozdají si to na stadionu, který nebyl ten prvoligový z té doby, to znamená, nebudou to ty Lužánky, ale bude to na Srbské, ale myslím si, že to bude něco výjimečného a zajímavého a těším se na to. Brněnské výstaviště a rok 2013. Samozřejmě zde je mnoho výjimečných zážitostí, na které jsme zvyklí každoročně, jako je třeba strojírenský veletrh, jeden z největších veletrhů na světě, který je velmi výjimečný, až po akce typu jezdění na kolečkových bruslích či různé soutěže hasičů a podobně, ale samozřejmě i kulturní akce v té
Dále, delší historii bych zazpomínal třeba na výjimečné chvíle na brněnském výstavišti, kdy nás navštívila skupina Rolling Stones. A z tohoto pohledu musím říct, že brněnské výstaviště je vždy výjimečné, ať svým položením, tak s tím, jaké se nachází v jeho prostorách architektonické skvosty. To si někdy na to třeba i díky výletu Gena zapomínáme. Každopádně ten letošní rok bude takový polooslavný, protože brněnské výstaviště oslaví 85 let svého vzniku a samozřejmě připravuje pár akcí, které si toto výročí připomene. Budou to dětské dny uprostřed Evropy, Vistesfest. Já doufám, že se nám výstaviště v ten moment omladí a z toho 85-letého najednou bude třeba to 15-leté. Tradiční jistotou brněnského léta je oslava Dne Brna. Paní ředitelko, bude stejně tradiční jeho průběh, anebo nás čekají nějaké novinky? Tak v letošním ročníku vlastně přibyde, jak už jsem říkala, to 770. připomenutí udělení královských práv městu Brnu Václavem I., takže to bylo významné výročí, vlastně historické. Nicméně já si myslím, že ten oblíbený scénář vlastně bitev vůbec v ulicích města Brna, takové té hlavní vlastně simulované bitvě v úpatí hradu Špilberku, která se vlastně v loňském roce velmi osvědčila, včetně toho dobového jarmarku, tak toho si můžu vlastně všichni do sytosti užít, protože i s tím se opět letošním roce počítá. Počítáme opět i s tím, že budeme hodinu před půlnoci a hodinu po půlnoci odlévat v labirintu skleněnou kouli pro generála Torstenstona, která ho vlastně mohla jako jediná zabít podle legendy. Černou. Já musím říct, že v loňském roce byly vyprodané ty vlastně prohlídky úplně v tu ráno, jenom to jsme tu zveřejnili, protože alchymista přišel, Klemens byl na místě a skutečně podařilo se téměř při každé prohlídce odlít tu skleněnou kouli. A počítáme i s tím, že skleněná koule opět bude vytvořena jako ta speciální edice i pro hodinový stroj, který skutečně stojí jako takový na náměstí Svobody. Ty edice by od letošního roku už měly být vlastně i označené datem, to znamená v loňském roce ta první nulta nebyla bez ničeho, byla úplně jenom taková hladká černá. V tomto roce bude už ta řada skutečně označená datem, to znamená 2013. A takhle vlastně už potom budou všechny ty další, protože ty dny by měly vždycky mít právě tu černou Torstenstonovu kouli. Pane primátore, oblíbená otázka. Už můžeme prozradit, která kulička bude letos tanová? Ještě ne, ještě je brzo. Přiznám se, že těch návrhů a nápadů, které dostávám na tu novou kuličku, ať to jsou nápady takové ty historické, to znamená připomenout si vždycky nějaké výročí a udělat nějakou zajímavou edici nebo připomenout si osobnosti, jako je třeba Janáček nebo Mendl a udělat takovou edici, nebo řešit i takové kuličky, které vypadnou a pak zmizí, to znamená třeba, že by byly v nějakém obalu a vevnitř by byly jedlé, to znamená, že by ty děti okamžitě dokázali využít, tak i takové nápady jsem měl, nebo dokonce i nápady, aby to byla kulička, která bude nerozbitná, hlavně pro ty menší, to znamená něco, jak kdysi bývaly třeba hopskulky nebo něco takového, tak těch nápadů je strašně moc a musím se přiznat, že teďka máme jedno velké dilema, protože ještě letošní rok pojedeme klasicky, že uděláme nějakou edici, která bude zajímavá. Zapouzdřili jsme vlastně v tom systému tu klasickou kuličku, tu brněnskou, tu od Torstensona, kterou zmínila paní ředitelka, tu černou na Dny Brna a potom tu vánoční. To jsou takové ty tři základní. A v loňském roce jsme dělali tu Mendlovu, protože měl velké výročí. A myslím si, že bychom měli asi rozhodnout, jakým směrem se dáme. A opravdu to bude asi směr toho, že by se měla dotýkat nějakých výjimečností v tom daném roce, které jsou, to znamená osobností nebo výročí toho města. To by měla být jedna řada a ta druhá řada by měla být opravdu taková nějaká, třeba i provokativní, nebo řada, která bude vyvolávat určité pocity, ať pozitivní či negativní. Já to řeknu úplně jednoduše, i když se to možná někomu nebude líbit. Hlavně, aby byla taková, aby novináře, redaktory nepřestalo bavit o těch hodinách psát, či vysílat v rádiu, či v televizi, aby přilákala mnoho dalších turistů do našeho krásného města. Brněnské echo speciál. Divadelní svět je vždy spojen s významnou uměleckou osobností. Připomeňte, komu byly věnovány předchozí tři ročníky a o kom to bude letos.
Tak měli jsme Petra Brooka, měli jsme Václava Havla. Letošní ročník je dedikován osobnosti Jiřího Suchého. Jednou se jeden významný český literární profesor svěřil s tím, že se od čas od času studenti ptají na to, který básník v České republice je podle něho ten nejlepší, nejvýznamnější. On říká, budete se divit, on je to textař Jiří Suchý. Když si odmyslíte tu hudbu a čtete ty texty jenom jako poezii, tak zjistíte, že to je čirá řeč převedená do básně, tak málo kdo talentovaný se věnoval kdy básnictví v této zemi, jako Jiří Suchý. Samozřejmě, že jsme zemí krásných jiných básníků, ale právě osobnost Jiřího Suchého je spojena s tím divadlem malých forem, s divadlem hudebním. On dokázal právě přes nepřízeň osudu neustále ve svém už požehnaném věku nadále vést své divadlo a neustále psát nové a nové premiéry a jeho písně zlidověly, takže se domníváme, že právě pro tento festival, který nese v podtitulu, ale název Divadlo, hudba, hudba, divadlo, je právě tato osobnost tou správnou, tím správným výběrem, tou správnou volbou. On sám natočil pozvání na ten festival, který poběží od 1. dubna v každém divadle, takže si budou moci lidé poslechnout jeho osobní pozvání na festival, který proběhne od 7. června do 14. června celkem 43 představení. Každý den jedno až dvě divadla ze zahraničí. Všichni kolegové z divadel, které zřizuje město Brno, to jsou de facto všechna divadla na tomto území, neboť kraj a stát se příliš o to moc nestará, zatím doufám, tak se účastnila výběru dramaturgie toho festivalu a je nutno říct, že dojde k několika změnám. Za prvé chceme přinést a vlastně poprvé v historii tohoto festivalu úvodní představení a nebude to nic jiného než Liška Bystrouška, Leoše Janáčka, opera, kterou spoluprodukuje naše divadlo s Národním divadlem na Moravské náměstí. Tam se vytvoří velké auditorium divácké, bude se hrát mezi stromy a bude přiznáno, že se to odehrává v centru města, protože samozřejmě se nedá zastavit provoz, nedá se zastavit tramvaj, ale to všechno patří k tomu, opera bude nazvučena a najde tenhle ten prostor nové využití a my se těšíme z toho, že ne naposledy. Hodně událostí se bude odehrávat taky na dvoraně Městského divadla Brno, v klubu, v restauraci, kde budou probíhat, což je taky novinka, kulaté stoly, diskusní jakési války o to, jaký byl ten den před tím festivalový, až k závěrečné kritické diskusi, která proběhne úplně na konec celého toho festivalu. Angažovali jsme pro každý den jednoho odborníka na hudební divadlo, který vlastně shrne ten svůj den a nakonec všichni se jaksi posadí za kulatý stůl a zamyslí se nad tím, co to hudební divadlo vůbec dnes znamená, co divákům přináší. Z představení těžko vybírat, protože jsou tady soubory z celé Evropy, ale i z dalekého zahraničí snad nejvýznamnější soubor, který k nám přijede, a to sice z Jihoafrické republiky, a to sice soubor Hans Spring Puppets Company s představením Vojicka. Je to světoznámý soubor, který například připravoval jedno z nejlepších představení v poslední době v Londýně, které vyprodukovalo Národní divadlo Londýn a které se odštěpilo z repertoáru Národního divadla a hraje se in suite už 3 roky na West Endu a jmenuje se War Horse. Možná, že čeští diváci mají možnost znát to představení z filmu Stevena Spielberga Válečný kůň, ale musím říct, že ten film nesahání po kotníky tomu divadelnímu představení, které je právě produkcí tohoto divadelního souboru. Novinkou taky budou v průběhu toho festivalu dny, které budou dedikovány různým osobnostem, a to sice brněnským významným osobnostem, které svou slávu v vozovkách získali právě fungováním v oné branži, které říkáme divadlo a hudba. A to sice Ivo Osol sobě bude mít svůj den a Miloš Štědroň a Milan Uhde. Oba dva tyto dny bude provázet konference, přednáška a spousta dalších aktivit, aby se lidé trošku více ještě dozvěděli o těchto významných profesionálech v oblasti hudebního divadla. Pane primátore, co říkáte nápadu uspořádat operu pod širým nebem? Je to něco výjimečného a patří to ke světovým festivalům bezesporu, a proto jsem byl nadšen tou myšlenkou. Přiznám se, že my jsme zvažovali dvě prostředí a to bylo právě Moravské náměstí, ten park na Moravském náměstí a pak Lužánky. A nakonec vyhrál ten střed města, to znamená posunout tu dobu a vlastně
vzít Janáčka, vytrhnout ho ze své doby a posadit ho do 21. století, do moderního velkoměsta Brna. A já jsem strašně zvědav na to, jak to ti diváci, kteří přijdou, ti turisté i Brňáci, jak budou ten letošní ročník vnímat. Představení Pod širým nebem jsou zrádná, takže se nabízí otázka, zda je připravena mokrá varianta. Tedy, co budeme dělat, když bude pršet? Deštníky. Já to musím říct, já nevím, kdo z posluchačů byl někdy na festivalech v zahraničí, ale jestli jde do New Yorku nebo do Londýna, já říkám na Big Beat, to znamená na nějakou rockovou kapelu, nebo jestli pojede do Avignonu, tak mokrá suchá varianta to na festivalech prostě neplatí. To prostě tam jede člověk za tím kumštem a počasí neporučíme a je nám to vlastně jedno. Mezi náma v tom mládí jako nejkrásnější zážitky jsou přece z festivalu, když tam jde kluk s holkou, dají si pusu v tom dešti a vidí nějaké krásné dílo nebo poslechnou nějakou perfektní muziku, pak si dají tu skleničku vína a jsou to zážitky na celý život. Paní Kačírková, letošní novinkou jsou studentské zvýhodněné balíčky. Ty studentské zvýhodněné balíčky souvisí hodně s tím, že samozřejmě počítáme s tím, že festival navštíví hodně mladých lidí. Ty balíčky souvisí s tím, že jsme se dohodli vlastně s kolejemi VUT, že bude možné za zvýhodněnou slevu právě nabídnout tady těm jakoby vlastně nebrněnským nebo mimo brněnským návštěvníkům možnost ubytování za skutečně studentské ceny. Ty balíčky jsou samozřejmě limitované, protože máte v tom balíčku jak tu zvýhodněnou cenu vlastně na to přespání na kolejích, tak i na vlastně různá představení. Je samozřejmě, je to jak vždycky potřeba rezervovat čím dříve, tím lépe, protože tady jsou garantované počty těch sedadel pouze po vlastně určitý počet těch studentských slev a také ty balíčky nejsou nekonečné, tím pádem skutečně to je klasické heslo, kdo dřív přijde, ten dřív mele, opět klasické heslo všech možných festivalů. Brněnské echo speciál. Téma, o kterém si budeme povídat teď, je opravdu bohaté a přitom by se dalo shrnout do tří slov. Brněnské kulturní léto. Paní ředitelko, co by mělo rozhodně zaznít? Tak určitě by mělo zaznít to, že se vrátíme zpět na nádvoří Staré radnice s brněnským kulturním létem. Staré radnice už se dostává do toho běžného rytmu, to znamená turistická sezóna. Začínáme F-scénou pravidelnou, to znamená měsíc vlastně takového toho folkloru a samozřejmě vojenského uměleckého souboru Ondráž. Máme potom vymyšlené různé koncerty samozřejmě, no ale takovým tím hlavním tahounem samozřejmě toho brněnského kulturního léta je z našeho pohledu, samozřejmě to musíme říkat z našeho pohledu, ne z pohledu pana ředitele Moši, je souletní šekspírovské slavnosti na hradě Špilberku. My vlastně v letošním roce jsme posunuli do toho přelomu července srpna, je to takové trošku bezpečnější období, kdy máme odpozorované, že méně prší, no ale i když prší, tak to máme už také vychytané, rozdávají se speciální pláštěnky, protože když lidé vlastně sedí a mají deštníky, tak ty řady za nimi nevidí, tam ta elevace nefunguje v tom vlastně hradním nádvoří, takže to si také myslím, že ti lidé jsou velmi vlastně kultivovaní a jsou takový jako semknutí v tom, že všichni vlastně chtějí vidět to nádvoří, pojme více jak 1200 vlastně diváků, takže ta představení jsou také velmi oblíbená a staly se takovým kultovním vůbec místem, kam se v létě a v tomto vlastně období i v Brně chodí. Následuje na to samozřejmě kytarový festival a Noc flamenka, další taková velice kultovní a oblíbená věc. My ještě v letošním roce na hradě Špilberku, díky tomu, že se vlastně opravilo jedna jeho část vlastně toho jižního křídla, tak vznikl vlastně prostor i pro nové informační centrum, takže vlastně od května, kdy se slavnostně zahájí a pan primátor zase stříhne tu pásku, že skutečně teď už se zase používá další část hradu, tak se bude používat i s novým informačním centrem, které bude fungovat celoročně, to znamená znovu aspirujeme na další místo, které získá certifikaci toho Ačka, to znamená takové to vlastně nejširší spektrum nabízených služeb návštěvníkům a vlastně tohle informační centrum bude spojené ještě s pracovištěm pokladny, takže vlastně člověk pokud přijde, tak už si zrovna může koupit i vstupenku do hradu, takže to je takové kumulované pracoviště. No a samozřejmě Špilberk, ještě abych nemluvila pouze o nás, tak po těch našich aktivitách navazuje samozřejmě Filharmonie. To si myslím, že je další úplně úžasná věc zažít si klasickou
hudbu v tom prostoru vlastně hradu Špilberku. Nejen klasickou, protože vzpomeňme si, že i brněnská filharmonie hrála třeba Pink Floydy nebo jiné skladby rockového charakteru a bylo to něco výjimečného a i ta návštěva byla velmi výjimečná, to znamená, to je jedna z mála věcí, na které se Brňané mohou těšit, aniž by věděli, co filharmonie nám zase krásného připraví. Tradičně velmi oblíbenou akcí jsou letní Shakespeareovské slavnosti. Co bude největším tahákem letošního ročníku, to asi zůstane ještě v tajnosti. Nicméně, co můžete prozradit už teď, paní ředitelko? Já s dovolením neprozradím, protože k tomu bude speciální tisková konference a ona nebude úplně za dlouho, takže s dovolením ještě nechám vás trošku v napětí. Ale co vám už teď vlastně můžu prozradit, je to, že bude velká výstava ve Vaňkovce, která bude právě ukazovat ty minulé ročníky, protože v letošním roce už je to 14. ročník, takže 14 let už se potkávají vlastně Brňané se Shakespearem na Špilberku. Ta výstava bude nejen tady o těch krásných fotkách, ale bude také vlastně spojená s různou ukázkou, takovou tou skutečně nabídkou, co můžete vidět, takže tam budou samozřejmě okostýmované figury se pohybovat a možná se podaří i nějaký ten kousek tam sehrát přímo v prostoru samozřejmě Vaňkovky, která zase trošku jinak cílí na ty koncové návštěvníky, než se tomu bude dít při té běžné vlastně potom reklamě na letní Shakespeareovské slavnosti. Ale můžu vám prozradit už jenom možná to, že tam budou takové ty nejulíbenější kusy znovu nasazené, ale se v jiném samozřejmě obsazení. Nesmíme zapomenout, že součástí brněnského kulturního léta je i mezinárodní kytarový festival a festival folklorní. Ale letní dění v Brně není jenom o kultuře, ale také o sportu, no a tím už jsme se dostali, co se týče návštěvnosti na největší sportovní událost roku v České republice Grand Prix. Tak Grand Prix neboli MotoGP, to je opravdu výjimečná událost. Já si myslím, že ani město Brno, ani Moravský kraj, dokonce ani Česká republika by si nedokázalo zaplatit takovou reklamu, jakou tato akce ve městě Brně dělá. Ona to byla výjimečná akce, ale v poslední době je výjimečnější a to od té doby, co já říkám mladý Abraham, protože v Brně známe dva Abrahamy, jezdí motorky nejrychlejší na tratích na celém světě. A ono dívat se na tuto akci a ještě držet palce našemu závodníkovi z České republiky je opravdu zajímavé, ale držet palce Brňákovi, aby vyhrál, to je přece něco výjimečného. Na druhou stranu z toho pohledu turistického ruchu, tak samozřejmě, že to přináší mnoho turistů, což si někteří možná ani neuvědomují, protože každý ten turista, který přijede do Brna, ten si koupí tu kávu, někde posnídá, někde přespí. Dokonce, když jede po té dálnici, tak někde si koupí dálniční známku a to jsou peníze, které dokonce ani nezůstávají v Brně u našich živnostníků, ale které jedou do státního rozpočtu. Někde si koupí pohonné hmoty u nějaké benzínky. To jsou všechno finanční prostředky, které jsou obrovským přínosem ne pro město Brno, ale pro celou Českou republiku. Přál bych si do budoucna, kdyby si tohle uvědomovali třeba političtí představitelé ve vládě, a to ve vládě jakékoliv barvy, aby konečně začali tento sport preferovat. Že někteří říkají, že to je biznis, že to obchod. Ano, tyto velké akce se stávají biznisem a to bychom mohli začít u MotoGP a skončit u olympiády. To tak prostě je, žijeme v 21. století, ale že je to obrovským přínosem pro město Brno, to je nespochybnitelné. Dnešní hodinka uplynula jako voda a zbývá poslední slovo. Co byste popřáli Brňanům i návštěvníkům města Brna pro následující turistickou sezónu? Pane řediteli Mošo. Tak já bych popřál, protože bez zdraví to nejde, jo? Když jde člověk na koncert nebo za divadlem a něco ho trápí, tak to je vždycky trošku horší. Tak bych popřál vašim posluchačům, aby byli zdraví, aby je nepřepadla sená rýma nebo angína, aby si toho léta té nabídky, na kterou se připravují, ale tisíce lidí opravdu užili, protože můžeme přemýšlet, jak chceme, o různých vyžitích, ale právě ty radosti ducha a těla jsou tím nejvýznamnějším, co můžeme potkat ve svém životě. Takže přijďte si užít a uvidíte, že to stojí za to. Pane primátore. Tady už to dneska padlo, užít si to a myslím si, že to je to správné. Abych si přál, abych nejen v létě, ale na začátku té sezóny a po celý rok potkával ve městě ty usmívavé tváře těch lidí, kteří našli něco nového, objevili něco nového, kteří svůj život obohatili o věci, které je
oddálí od toho každodenního stresu, povinností a nalije jim dožil novou energii. Chtěl bych mít usmívavé město Brno plné zážitku. To bych si přál a přál bych to všem Brňanům. Paní ředitelko Kačírková? No, já si myslím, že slogan, jaký používáme my, zažít Brno, je skutečně tím, co by jsem přála těm vlastně návštěvníkům, ale i rezidentům ve městě, protože to Brno po tu dobu, která nás teď čeká v následujícím období, skutečně nabídne mnoho pestrého a myslím si, že od nejmenších dětí až po skutečně staré lidi se každý dokáže vybrat, takže jim přeju, ať se vám všem a nám tady v Brně líbí. Děkujeme našim vzácným hostům. Tématem dnešního brněnského Echa speciál bylo Brno turistické a festivalové. Brněnské Echo speciál na Hit Radio Magic Brno. Thank you.